Asi jo, když na ty mladší, na ty mladší tam můžete na ten přetákat. Já se jako ptám, ať vím, jestli kluci mohou ještě brát nebo schovat mašinu. Benzínu je dost. Když jim to nevadí, Brodku, že tady pojede i mašina. Nevadí, ne. Mě to já jsem tam, ať vím, Dobrý, to už máš. Jo, a běží, děcka, běží vám čas 5 minut, jo? Sama žitnička. Nesmí to přečuhovat, jo? Koncovky se nesmí dotýkat. Tu savicu si spravte. Spravte si savicu, přečuhuje vám přes základnu. Tady, ta červená spojka. Tak. Jednička na jedničku. Jo, můžete nastartovat. Můžete nastartovat. Počkej, já se zeptám. No, já myslím, že jo. Můžete si tam nechat tu zbrodku, ale jestli chcete, tak si tam dejte svoji. Mami, na se moc. Mašinu můžu nastartovat, že? Jo, jo. Co? A se vám to nedotýká, jo, ty spojky? Gáby, proudnice nesmí přečuhovat. Motor, doma Bčka. Peťo. Dobrý, už dobrý. Nesmí to přečuhovat a nesmí se to dotýkat. V klidu, jo, děcka, v klidu. Pojďme, Bčka jeden, pojď, Peťo, pojď. Jo! Elektronky, katody Olomouc. Ty to aspoň zkusili a teď už to půjde na ostro. Tak, teď to půjde na ostro, přesně tak. Teď to bude ještě rychlejší. Já říkám, kluci, jo? Jenom prostě šup, jak cítíte, že to tam je, našrobovaný, tak dáváte, jenom se to být až do konce. Jo, Miško? Prostě jak cítíš, že se to chytlo na závit, tak dáváte do vody. A co jim ten druhé pochůd, Pepe Čakovi podal. Co za středek to černého? Za co? To černého, To ne, to se rozmotává, to ti tam skřipne prsty. Říkám, že jsem to viděla. Jen to za tu spojku. To je majčí, no.
nasadíš svoju, on tady ti spojí Bčka a ty to vezmeš za tu... No já už to vidím. Rozmotáváš. Má to špatně. Ne, tady je zajištěný toto. Já? Co? Toto je zajištěný, jinak se to točí na těch. No to je... Máš to, Michale, máš to, jo? Namočený, máš to mokrý, namazaný. Za vaši tkaničku. Mišo. Za vaši tkaničku. Pořádně si tam stejte, tady si se ještě... Toto si ještě, když si to ještě zpracujte, jo? Máš tak daleko. Jo, to je tvoje, aha. A ty děláš to tady jako rozděl. Jo, dobrý. Tady to tu, já to vidím. Ono se to netočí. Takže můžeme, jo? No, však ještě máme čas. Já vím. Honzo, drž to. Bacha, jsem nebezpečný, jo? Jo. Ari, nastartuj si mašky. Jdeme! Pojďme! Pojď, Míšo, pojď! Makej! Šup, nožku, tak. A motej. Motej. Tak. Můžeš, dávej! A saj!